Každou stranu. Každou na druhou No a co, Kaju, dělej? Já to boblíku nedělám si prdel, že ty ne. Tak já mám velký nohy než ty. Ty krámo. Dělej, ne, ještě už moc už. No by dělat to nemusíš, ti to nejde. Sípa. Taková brunhilče. Hej, já se zabiju, vole. Kajo, běž. Kajo, dělej, pojď běž do zrcadla, pojď. Kajo, pojď. Kajo, pojď. No děláte si ze mě prdel. Co si děláte, kozina? Kajo, dělej, pojď ještě. Proč? To otevřeme. Dělej, ještě neběž do omylu, ať je vidíme. Ne, jdi tam, ty ho nahraješ celýho, protože až dolů. Nahráme. Semka. Já s těma botama, ale nerozpětím tady závky v náhrách. Co bys věděl? Fuj, ty máš mokro, co jsi s tím dělal do Běcku? Kdy byla rozpíkal tím lákem. Jdeš nějaký píčo, dělej. Dělej, Michal, nahraj. Je to ještě něco. No, nemám se říct něco rovnou celýho. Taková bukená ženská. Tím ale odzráš dolů. Tak počkej. A teď je blbě vidět, Michal, musíš takhle napříč. Kaja jde do kuchyně a kuchyň tady a nahrábej. Tak Kaja, je. pojď do kuchyně. A to je tam s tím smysl. Čem? Nebo jak